Podle skutečné události. Hollywood Classic Entertainment uvádí Dokonalý zločin. Doufám, že matko, doufám, že vás tady vidím příští neděli. Dneska jste zpívali moc krásně, dohledněte, ať pilně cvičí. Nashledanou, reverende, už aby tady bylo jaro. A dnes je chladno, jděte, tak Dobře. příští neděli. Bůh vám žehnej, matko, přeji hezký den. O 3 dny později. Ústředí vyšetřovací služby vojenského námořnictva. Dobře, díky. Jensenová! Ano, Tohle právě přišlo. Ostatní agenty mám v terénu. ale já už mám domluvené jednání. Tak, teď máš 2. Neber si to osobně. Já si neberu nic osobně. Důstojnická škola vojenského námořnictva. Mám o ní starost. Kapitán Karaslová neabsentuje. Po tom prezidentském dnu mohlo jít o pozdní návrat z dlouhého víkendu. Ale už jsou to 3 dny. Prosím. Díky. Nikdo ji sem nevolal? Zrovna dnes, její muž. Mysleli jsme, že jede do práce. Včera večer jsme společně prohledali její pokoj na Svobodárně. Nežijí spolu? Měli problémy, ale Bob je přesvědčený, že se to vyřeší. Bob je chlapík, bývalý mariňák. Učí zvláštní pedagogiku. Dobrá. Agent Grimm. Jo, Riku, v 10 na Svobodárně, ano? Tak jo. Dobře. Kapitáne Jacksone, Ano, madam. co víte o Darnelle Russellové? Je to skvělá žena, byli jsme spolu v základním kurzu. Vy víte, kde je? Nevíte, proč by mohla zmizet? Neměla snad nějaké osobní problémy? No, rozcházeli se s Bobem. Naposledy jsem ji viděl ten den, kdy jsem jí pomáhal stěhovat část jejich věcí na důstojnickou Svobodárnu. Zvládneš to? Co mi ještě může udělat? Nazdar. Ahoj. Tohle jsem platil já. Nevím, proč by si to měl užívat někdo jiný. Kam jdeš, kotě? V neděli se vrátím a pomůžu ti uklidit. Darnell. Já tě miluju. A ty mě chceš taky opustit. Díky, kapitáne. Doufám, že je v pořádku. Kapitánka Russellova je skvělá. Dobře, děkuji. Důstojnická Svobodárna. Riku, cokoliv důležitého do krabice.
Já mít takovýhle plášť, tak ho v tomhle počasí zaručeně nosím. Pomůžu vám. Nenecháte kámen na kameni. Proto nás tak mizerně platí, pane. Měla nějaké nepřátele? Celý prapor má o ní strach. Viděla jste to. Měla deprese nebo tak něco? To ne, ona taková nebyla. All Enon? Znáte to písmo? Je to od ní. Znala někoho, kdo měl problémy s pitím? O tom nevím. Ale to byste svému veliteli neřekla. Co ty na to, Riku? Nevím, ten komorný v salonu s tím svícnem. Počkejte, to jsou Darnelliny věci. Kdo jste? Já jsem její muž, ale kdo jste vy? Jsem agentka Jensenová, pane Russell, to je agent Grimm. Tak jo, promiňte, víte, je to nezvyklé, žena v roli agenta vojenské služby. Mohli bychom si promluvit venku? Jistě, tak zatím. Sejdeme se v kanceláři. Vezmeš i tuhle? Jo. Prima. Kdy jste ji viděl naposledy? V neděli odpoledne. Pane Russell, co dělala vaše žena, když jste se s ní setkal? Bylo to peklo. Když jsem měl Darnell pomoct s úklidem naší rodinné buňky, šlo mi jen a jen o to, abychom zase byli spolu. Kde máš barvu? Darnell, měla jsi pravdu. Nechtěl jsem to říct, ale musíme to udělat. Potřebujeme klid. Co kdybychom spolu začali znovu chodit? Objevit znovu tu romantiku a přenést se přes všechny ty každodenní problémy. Já vím, že někdy jsem pěkný pitomec, ale pořád tě miluju. O to nejde. Já vím, že mě miluješ. Je to hrůza. Víte, když jste civilista a opustí vás choť, ztrácíte domov. Už jste tu rodinnou buňku vyklidil? Ještě ji chci připravit pro inspekci. Neříkal jste, že jste tady vymalovali? Ne, špatně jsme se domluvili, kdo sežene barvu. A taky Darnell odešla koupit tady do obchodu a už se nevrátila. Pěšky? V neděli bylo venku mizerně. Co na to mám říct? Mariňáci jsou tvrdý nátory. Můžete mi říct, kde jste tu neděli byl vy? Jistě. V neděli jsem se vrátil z učitelského semináře. Tyhle záležitosti si rádi plánujeme. Já učím děti s Downovým syndromem, takže je pořád co se učit. Odjel jsem dřív, protože Darnell to tady chtěla vymalovat kvůli té inspekci. Měl jsem už za sebou drobný úpravy z doby, kdy jsem se sem nastěhoval, ale Darnell změnila názor a rozhodla se, že tuhle barvu nesnese, i když ji sama vybírala. Takže Darnell odešla pro barvu a já jsem tady čekal 2 hodiny. Pokoušel jsem se jí dovolat na svobodárnu a pak jsem se vrátil do svého pokoje. Dal jsem si sprchu, převléknul se a odjel jsem do Pensylvánie za rodiči. Chci to do protokolu. Mohl byste se mnou na ústředí? Jen to tady pozavírám.
Jo, v poslední době jsme měli pár anonymů kvůli té rasové záležitosti. A tak jsem Darnell koupil zbraň. Těsně předtím, než odešla. Ty vyhrůžky jste hlásil? Já vojenskému vyšetřování příliš nevěřím. Neberte si to osobně, ale já jsem Darnell prostě řekl, když máš problém, vyřeš ho rovnou, ale tak, abys odešla po svých. Tudy. No, dal bych si kávu, jestli vám to nevadí. Ne, poslušte si. Mám její věci. Připadá ti, že má starost? Pane Russell, agent Grimm zapíše vaši výpověď. Potřebujeme vědět, kde pan Russell v neděli byl. Do protokolu, ano? Tak co je jí muž? Právě vypovídá do protokolu. Měl byste tam jít. Tak za chvíli, ano? Wizarde, chci seznam všech telefonátů kapitánky Russellové za poslední týden. Tady je číslo. A taky ověř kreditní karty, ano? Jasně, šéfe. Dík. Darnell? To je matka Darnell Russellové. Ano, já jsem její matka. Tady je agentka Jensenová. Nevíte, kde by vaše dcera mohla být? Ne, Bob mi řekl, že zmizela, ale nezdálo se, že jemu by to nějak vadilo. Vůbec netuším, kde je. Paní Lewisová, dám vám své číslo pro případ, že se s vámi pokusí spojit. Můžete mi zavolat kdykoliv, je to 555-04299. Já nevím proč, ale myslím, že za to může Bob. Určitě. Teď máte mé číslo, pracuji jako starší vyšetřovatel. Paní, ráda bych vám řekla, že tento případ beru za svůj. Museli jsme odvést spoustu krámů. Někdy mám pocit, že manželství je jenom jiný slovo pro vetešnictví. Rozumím. Kam jste to dali? Do kontejneru za obchodem. Je to v rohu parkoviště. Asi je to zakázaný, ale bylo to tak jednodušší. Dáte mě pokutu? To není v mé kompetenci. Nevím, jestli je to důležitý, ale milovali jsme se s Darnell v kuchyni. A pak odešla. Ublížil jste někdy své ženě? Proč bych svou ženu zabíjel? Já ji miluju. Zdrž ho. Jak dlouho jste ženatý? 2 roky. A co Chci vy? prohledat základnu. Já si myslím, že ji zabil. Jaké máš důkazy? Kromě jeho chování zatím nic pádného. Nedovol, aby tvůj pohled ovlivnil instinkt. To není jen instinkt, tohle jsou moje zkušenosti. Tak jo. Fajn. Pokračujte na 16D. To bysme nenašli. Všechno už Ten kontejner prohlédnu sama. Tam dal tu vetež. A možná tělo své ženy.
určitě on. Je to ten roh parkoviště. Podívej. Joan? Bob lže. Chcete ho zatknout, nebo... Promiňte, ale musím ověřit to oddělení s barvami dřív, než mi zavřou. Víte jistě, že tu v neděli nebyl ani jeden z nich? V neděli byla hrozná zima. Přišlo jenom 5 zákazníků. Počítal jsem je. Dobře, díky. Takže vy jste detektiv u námořnictva? No, mě zaměstnává vojenské námořnictvo. Jsem federální agent. Prima. Starší ženy mám rád. To můj muž také. Máme podezření, že vše, co nám pan Russell vypověděl do protokolu, je lež. Tak co máte? Jestli je Darnell na Tahiti, tak tam neberou kreditku od American Express. Pohyb na kartě minimální. Kmart, Piggly Wiggly. Od pátku, kdy zmizela, už nic dalšího. Máme telefonáty z jejich rodinné buňky. Darnellina matka, její sestra, hovor Vicky Rothové, která učí s Bobem a pronajala mu pokoj. Ta sestra měla Darnell pomoci s vyklízením věcí. Darnell jí řekla, že s Bobem nechce být sama. A co ta zbraň? Bob koupil minulý pátek pistoli Blackbird Arms, přesně jak řekl. Naprosto legálně. Proč? Ve střelných zbraních se přece vyzná. Ta zbraň je špatná. Ten model si speciálně vyžádal přesto, že mu prodavač řekl, že se k sebeobraně nehodí. Trefí jenom na krátkou vzdálenost. O té zbrani přemýšlejte, to by mohlo být vodítko. Volala známá Darnell. Jmenuje se Rochelle Marlsová, byla rozrušená a přijede za námi. Chci být u toho. Dobrá, takže pohybujeme se na tenkém ledě. Přes vaše včerejší úsilí nemáme ani tělo oběti, ani důkaz, že k vraždě opravdu došlo. A proti podezřelému Bobu Russellovi zatím nebylo vzneseno obvinění, ale jistě nás bude pozorovat, takže buďme opatrní. A jak sami vidíte, na tento případ nás bude víc. FBI nám přišla pomoci s jeho civilními aspekty. Joan, Solarze znáš. Ahoj, Ede. Joan, FBI vám chce jen pomoci. To je od vás laskavé. Můžete začít z výslechy Boba, jeho rodinných příslušníků a spolupracovníků. Ale co vážně potřebuji, jsou ty vaše slavné laboratoře. Chci soudního znalce, serologa. Agent Julky, agent Fox. Těší mě. Těší mě, pánové. Nás těší. NIS. On tady byl. Sakra. Je to čerstvé. Včera byly tmavě rudé, měla jsem je za rozlitou barvu. Použil rozpouštědlo nebo čistící prostředek na kartáči? Tu práci by si nedal jen tak. Jestli tam byla krev, dokážete ji zjistit? Uvidíme. Nemáte ještě jeden? Jo. Díky. Klubovna spolku All Anon. On ji zabil? To zatím nevíme jistě. Dal jí odposlech do auta. Darnell ho jela dát si řídit a mechanik tam našel magnetofon. Byla úplně bez sebe. Probírali jsme to celé hodiny. Jak to, že jsem neviděla, jaký je doopravdy? Na tom nezáleží, drahá. Že ne? Mně ano. On je bílý. Svého bratra jsem prokouknout uměla. Ale myslela jsem si, že on je odpovědí na celý můj život, můj pohádkový princ. A proto máš vztek? Ano. Jsem křesťanka, ale když pomyslím na to, jak si se mnou hrál, chci si to s ním vyřídit. Člověk s ním mohl stát venku a být promočený až na kůži. A on vás přesvědčil, že neprší.
vidíte. Jasně. Já musím jít dál. Nebyl to ten pravý. To se stává. Ale život tím neskončil. Bylo to peklo, co? No, ale obvyklé chlapské frajeřiny. Jednal s ní jako se špínou. Ale nechtěl, aby to skončila ona. Neozvala se mi už od neděle. Voláme si denně. Byli jste dobré přítelkyně? Takový je celý klub, navzájem si pomáháme. A Darnell chtěla pomoct i Bobovi. Chtěli autem vytlačit ze silnice. Viděla jste to? Byli tam svědkové? Kdybyste Darnell znala, udělala byste pro ní všechno. Ona tolik mi pomohla. Pořád lidem pomáhá. Věděla jste, že zpívá v kostele? Ne, to ne. Dobrá, uvidíme se zítra večer. Bůh s vámi. Bůh s vámi, matko. No, děvčata, krásně jste zpívali, opravdu nádherně. Uvidíme se zítra večer. Tak s Bohem. Agentka Jensonova? Ano, reverende. Darnell je silná žena. Je to skvělý příklad pro mládež, všichni ji tu mají rádi. I její manžel? Toho příliš neznám. Víte, mnohokrát tu na mši nebyl. Reverende Loele, já chci prokázat účast Boba Russella na zločinu. Tady nejsou lidé, kteří by měli zájem probírat její věci s cizincem. Darnell je uzavřená žena a člověk vychovaný vojenským námořnictvem nemůže být jiný. Reverende, já si myslím, že Darnell Russellová je mrtvá. Ale jistě to nevíte, že ne? A to, co ode mě žádáte... Řekněme, že se modlím za její šťastný návrat. Vyjasněme si to, Bobe. Prohledali jsme ten kontejner, ale nenašli jsme tam nic z toho, co jste tam podle výpovědi nechal. No, on na něm není žádný zápis. Ahoj. Nemám nic. A co ty? No, Darnell je anděl a Bob Satan, ale to nestačí. Kde je má žena? Jak se vede kolegovi? Ty to nevíš. No, vím jen to, že si lidi z NIS nedokázali najít ani svoje vlastní půlky a musím říct, že FBI mě taky zklamala. Mám snad dělat vaši práci? Tohle nemáte zapotřebí. Že ne? Ta žena se už týden pohřešuje a vy víte jenom to, že zmizely nějaký starý krámy. Mohu vám říct daleko víc. Dal jste jí do auta magnetofon? Chtěl jste ji vytlačit ze silnice. Vy jste šmírák. A ze šmíráka se časem stává vrah. Teda... Dávám na ní pozor, protože je to moje žena. Vy byste se jí nesnažil hlídat? Byl jste někdy u armády? Já byl. A není to jen profese, ale celý život. Musíte být bez chyby. Darnell o tom spoustu lidí na dlouhou dobu přesvědčila, ale uvnitř to už nemohla sníst. Ty strašný nároky. Bobe, co se v tu neděli stalo? Bobe, jak to bylo? Co kdybych vám řekl, že Darnell byla jako šílená? Tak jo, nahoře je čisto. Jak to vypadá u tebe? Červen tu inspekci. Člověk se nemůže ani odstěhovat bez toho, že mu ta armáda dejchá na záda. Ale miláčku, tohle udělat musíme. Já jsem tak unavená. Ze všeho. Z celého svého života. Tak jo, Darnell. Všechno můžeš dát za vinu mě. Manželství, to, že ses necítila dost dobrá. Neříkám, že jsem dokonalý, ale možná by si směla s někým promluvit. Komu to můžu vyprávět? Svýmu veliteli? To by bylo chytrý. V kostele o tom nechtějí slyšet, protože já jsem ten skvělý příklad pro naši mládež. Kapitánka Russellová. Vypracovala jsem se, protože jsem tak dokonalá. Jen se podívej, jak jsme uprostřed toho bince.
Nevypadáme dokonale? Krucinál, proč jsi mě vůbec bral? Miláčko, přece protože tě miluju. Darnell? Darnell! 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 Ne, přestaň! Co to děláš? Darnell! Moji zbraň! Dal si mi... Ale ne, když mluvíš takhle, pusti! Já už to nesnesu! Moc to bolí! Darnell, nedělej to! Nedělej handu sobě ani armádě! No tak, Darnell, tohle nejseš ty, dej mi tu zbraň! Darnell! A co když vám řeknu, že ta zbraň vystřelila do neobvyklého místa? Jestli je to tak, měli bychom hovořit dál. Mohu vám pomoci, Bobe. Máte proti mně nějaké obvinění? Ne. Takže můžu odejít. Neřeknete mi podrobnosti, Bobe? Byla to jen moje spekulace. Když jsem Darnell naposledy viděl, byla živá a odcházela koupit barvy. No, už musím běžet. Kde je agentka Jensenová? Na bílou holku má pěkný zadek. Náročný den v práci, kotě? Musím říct, že se ti daří ničit mě život. Škola mě odstavila po tom, co jsi tam poslala FBI, byt nám mě vykopla po tom, co jí prohledali dům a zabavili auto kvůli testům. Já jsem vážně netušil, že vypůjčit si Stationa může být tak strašlivě podezřelý. Jestli jste zrovna nepřeváželi jednu mrtvolu. Proč jste nejel svým autem? Vy mě nemáte ráda, víte, agentko. To proto si na mě vymýšlíte zločiny. Nenávidíte snad muže? Vy ani netušíte, jak svou ženu miluju a co všechno bych pro ní udělal. Tak proč mi to neřeknete? A na co? Proč bych měl zrovna vám všechno vyprávět? Co máš za problém, Joe? Nikdo ti nechce dát? Pro vás jsem agentka Jensenová. A velice pozorně vás sleduji. Nikdy nepřijdeš na nic, z čeho bys mě mohla obvinit, Joe. A sleduj si mě, jak chceš. Já sleduju tebe. Důstojnická svobodárna Newport. Majora Richarda Jensena, prosím. Malý moment. Teď tady není. Můžete mu vyřídit, aby volal svou ženu? Ano, madam. Děkuji. Nedokážu se na to dívat, ani to vyhodit. Stála jsem vedle ní, když se do něho zamilovala. Kéž bych to mohla nějak vrátit.
Dobrý večer. Určitě chceš přivést svou mámu na takovouhle nobl slyšnost. Kdyby nebylo tebe, tak žádným důstojníkem nejsem. Omluvte mě. Kapitánko, moc vám to sluší. Děkuji. Mami, tohle je kapitán Robert Russell. Musíte být na svou dceru opravdu pyšná. To tedy jsem. Vy mne přivádíte do rozpaku. Přátelé mi říkají Bob. Bobe. Život v armádě je skvělý, že? No, už vás nechám, užijte si to. Tak dobře. Pokud si ovšem nechcete zatančit. Jen běž, já přinesu trochu punče. Moc mě těšilo, pane. Mě také, madam. Co jste si o tom sňatku myslela? Chcete říct o tom, že si bere zrovna bělocha? Ne. Ano, asi mám na mysli tohle. Měla jsem starost. Černou holku může mít ten nesprávnej běloch jen jako trofej. Ale já jsem přesvědčená, že Darnell o tom nepřemýšlela. Ta viděla jenom tu uniformu. Námořnictvo milovala. A Bob taky. Co víc je mohlo spojovat. Nikdy neřekla, proč Bob odešel, ale mám pocit, že od té doby už neměli společného zhola nic. Ty tvárnice to utlomily. Mohl střílet a nikdo to neslyšel. No teda. Vypadá to, že Darnell balila ve spěchu. Nechcete si to prohlídnout? Rizikový příplatky. Dobrá, takže je to na mě. Nepřestávejte pátrat, chytáme se každého stébla. Tady. Proč se vám nelíbí, že jsem Bobu Russellovi půjčila svoje auto? To vám auto vždycky umyje, Vicky? Ne, vždycky ne. A proč tedy myslíte, že ho umyl v tu neděli? Protože je to hodný člověk. Chtěl mi prokázat laskavost. Důkladná práce. Když jste viděla takhle čistý vnitřek? Vicky, tak proč ho chcete chránit? Hodný člověk použije auto, aby se zbavil mrtvoly, ale potom to auto odveze do myčky. Jaký je váš vztah s Bobem? Jsme kolegové, pronajala jsem mu pokoj. Chcete, abychom vás postavili před soud? Možná by vám bylo příjemnější promluvit si u mě v kanceláři. Vicky, tělo Darnell Russellové zmizelo. Neměla dokonce ani pohřeb, to ona je tady oběť. Jestli něco víte, mluvte, protože ona už to udělat nemůže.
Hezký den. Takže tělo nikde a po všech těch testech nemáme žádnou krev. Nezávidím vám. Jsem přesvědčená, že s Bobem spí. Ten chlap není schopen vztahu se ženou, ve kterém by nebyl sex. Proč na takové sičáky letí? Čekáte, že to budu vědět? Tohle je asi cesta, kterou Bob odjel do Pensylvánie. Darnell byla s ním? Já silně pochybuji, že byla v tu neděli ještě naživu, ale zeptat se musíme. Je možné, že ji zabil mimo území základny. V životě jsem si nebyla jistější. Pravidelná zákaznice, každou neděli se tady stavuje pro lotynku. Platí šekem a má vojenský průkaz. Takže vy tvrdíte, že tady byla? Ta chodí pořád, je lotynkou posedlá. Nevypadá její průkaz takhle nějak? Aha, to je ono, přesně. Ale takhle vypadá průkaz člověka, který je v armádě. Ta žena je kapitánem vojenského námořnictva a její průkaz má úplně jinou barvu. Chcete říct, že lžu? Ne, já jen chci, abyste se podívala pořádně. Tahle žena žije ve Virginii a to je trochu dlouhá cesta kvůli sázce do loterie. Třeba věří, že bude mít štěstí, lidi toho někdy nadělají. Mnohokrát děkuji. Jo. Jestli byla Darnell tu neděli naživu, musela mít pořádný hlad. Jedla na 6 různých místech, měnila šaty. Nemá to smysl. Smíšené páry tudy musí projíždět úplně běžně. A ty lidi by míň překvapili Marťani. Darnell to musela mít moc těžké. To mě nenapadlo. Přestaňte se honit po baráku. Ty od něj musíš odejít. Udělej to ještě dnes, Darnell. Máš pravdu. Máš pravdu. Neříkej, že mám pravdu, řekni, že to uděláš. Já jsem to takhle nechtěla. Nezlob se, že jsem vám to zkazila. Vánoce, ne Vánoce, mě jde o tebe. Hele, nechte tu Darnell na pokoji. Já to chci vyzkoušet, mami. Odnes tu kameru někam jinam. To je on. To je on. Koukej, kde je můj úžasný malej důstojník? V tomhle domě nemáš co pohledávat. Pryč! Bobe, prosím tě, jsou Ty vám. navez ten svůj černý zadek do auta. Tohle si vykřikuj někde jinde. Ty parchante! Ven, okamžitě ven, vypni to. Darnell! Joe? Není ti nic? Tohle je Rochelle Marlsová. Paní Marlsová, prosím, posaďte se. Takže, co mi povíte? Bydlíme v Okinavě. Můj manžel je kapitán. A víte, projížděli jsme přes Quantico. A já jsem šla za Darnell předtím, než... To nic, paní Marlsová. Takže vy jste se viděla s Darnell? Ano. Ahoj, ráda vidím, že se směješ. Stěhuješ se? Bob nic neví. Ty od něj odcházíš. V kabelce nesu zálohu. Děvče. Určitě jsi myslela, že jsem umíněná a že vás neposlechnu. Ale teď už jsem připravená. A chci to oslavit. Co jít na večeři? Zvu tě. Mám zkoušku. A zítra? Jsi večer ještě tady? Tak domluveno. Ale do té doby si budem povídat. Slibuješ? Chybíš mi. Tohle mu prostě podám, až se sejdeme při tom zítřejším úklidu. Ale co když po tobě vyjede? Bude tam má sestra. A navíc spousta lidí kolem. Ty myslíš, že ti ten rozvod podepíše?
Lincoln otroky osvobodil. Takže co mu zbývá? Byla tak šťastná, když si ty listiny přinesla. To jsem ji viděla naposledy. Může vám něco z toho pomoci? Právě jste mi dala motiv pro vraždu. Ale z právního hlediska potřebuji trochu víc. Viděl někdo z rodiny na vlastní oči, že by Bob Darnell uhodil nebo jí vyhrožoval? Ne. Ne. Jocelyn. Bob je jediný, koho jsem poznala, kdo o Darnell nemluvil jen v superlativech. Já také nechci, aby mu to prošlo. Kapitáne, počkejte! Kapitáne! Zdravím. Taky. Kapitáne, já už to asi mám. Viděla jsem video, kde byl Bob opilý. Co víte vy? Běhával jsem tudy kvůli Darnell. Dělám to dál. Říkáte, že Bob byl opilý? No. Má žena měla večírek a Darnell najednou chtěla jít domů. Kapitáne, dosvědčil byste, že Russell vyhrožoval své ženě se zbraní v ruce? Jo. Chtěl jsem ji chránit, kdyby se vrátil. Ale asi jsem chránil Boba. Měla jste ji znát. Jo. Mám takový pocit, že už ji znám. Sem chodila Darnell, když jí něco trápilo. Mne také něco trápí. Mám svědka, který viděl, jak jí Bob vyhrožuje. Stálo mě to celé dny práce. Ale teď cítím jen lítost. Přišla jste do kostela. A to je znamení o pravdě.
chci být také vaším svědkem. Paní, už tady zavírám. Darnell, co tady děláš? Málem jsem tě tu zamknul. Nevěděla jsem, kam jinam jít. Pojď se mnou do kanceláře. Udělám ti trochu čaje. Není ti v tom kabátu horko? Nechtěl jsem, aby to někdo věděl. Pro případ, že se Darnell vrátí. Ale ona je mrtvá, že? Jen Bob Russell ví, co se přesně stalo. A Bůh, ten je také svědkem. Agentko Jensenová, tady Vicky Rotová. Myslím, že bychom si měli promluvit. Mohla byste za mnou přijet? Víte, bála jsem se pokazit to, že jsme spolu. Nikdy jsem nepoznala muže, jako je Bob. Bylo to pro mě šílené období. Myslela jsem si, že je gentleman, ale jednou jsme jeli v autě a on najednou povídá: nebuď překvapená, kdyby má žena do půl roku zmizela. Znám tu místa v lesích, kde jsem vyrůstal. Jsou to staré šachty. Člověk by tam klidně mohl hodit mrtvolu a nikdo by ji nenašel. Všechno, co máme. Darnell tenkrát měla na sobě modré tepláky. Pojďte. Odvolávám agenty. Oh, bojíte se trochu deště, Ede? Už na tom děláme 3 týdny a podívejte se, co máme. Končíme. Jestli je chcete odvolat, prosím, ale tenhle případ má do uzavření daleko. No tak, Ede, teď se to konečně rozhýbalo. Máme svědky, jde přece o násilí. Zbraně, podlitiny. Boba, který se chvástá tím, jak se zbavil mrtvoly. I kdyby návladní vznesl obvinění, u soudu se vám vysmějí. Váš soucit Darnell vás asi zaslepil. Berete to moc osobně, ztratila jste profesionální nadhled. Nikdo mi nebude říkat, že nejsem profík. Vždyť se rozváděli. Manželčini přátelé vždycky tvrdí, že manžel je netvor. Berte to jako fakt. Soudce vyloučí důkazy týkající se manželství a odmítne vynést rozsudek. Kdyby nebyli manželé, šlo by o něco jiného. Ale domácí násilí soud anuluje. A vy nic jiného nemáte. Je mi líto. Já svým lidem zápal plic uhnat nechci. Ovšem, že ne. Poslouchejte, vracíme se. I hned. Já vím, že Bob Russell svou ženu zabil. A profesionálně je Russella obvinit. A já mu to obvinění přišiju, ať už najdeme tělo oběti, anebo ne. Naložte to a jedem. Řekl bych, že to vzdali. Tak pojď, Bobby. I večeře. Všechno vyhrát nemůžeš. Máme přece spoustu dalších případů. Udělala jsi maximum. Jo. Nechceš na večeři? Mizérie má ráda kumpány. Můžeme se modlit, aby Boba srazil náklaďák.
Ne, chci přemýšlet. Je to oříšek. Chceš odvést? Ne. Dům je bez Richarda tak prázdný. Přeju ti dobrou noc. Budeš všechny pozdravovat? Tak jo. Trestní právo a zákoník. Richarde, pro boha, co tady děláš? Dostal jsem nabídku vzít si dovolenku. Měl jsem odvoz, tak jsem tě chtěl překvapit. Je to dobrý? Jo. Bože. Já myslel, že budeš ráda. To ano, já jen... Zlato? Ty výslechy FBI nemůžu vyhnat z hlavy. Podívej, Bob žertuje s bratrem a chce, aby mu koupil dynamit v Pensylvánii, kde je levnější. Aby svou ženu vyhodil do vzduchu. To rozčilí každýho. Já nevím. Mám pocit, že se musím hlídat, aby si všichni nemysleli, že vedu nějaké feministické tažení na obranu žen. A co je na tom? Chová se, jako by věděl, že Darnell nikdy nenajdu. Je to souboj kdo z koho, Richarde. Ten syčák si myslí, jak není chytrý a nedotknutelný. No, podívej se tady na to. To je přece na... Dobré ráno přeji. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak všichni víte, federální právo v případě vraždy nevyžaduje fyzické důkazy. Můžeme předpokládat, že Darnell byla zavražděna na federální půdě. První chyba Boba Russella. Takže tento případ nebude posuzovat soud státu Virginie, ale okresní soud federální, kterému nemusíme předložit tělo oběti. Chceš tím říct, že případ zůstává otevřen? Tento případ zůstává otevřený. Hypotéza. Co musíme udělat, abychom ji potvrdili? Bob si s námi hraje. Je mu jedno, když si protiřečí. Myslí si, že bez mrtvoly nemáme nárok. Zdůrazňuje, že přišel sám a nečekal, až mu zmizení Darnell oznámíme. Dobrovolně přiznává, že jí dal revolver, aby nemusel vysvětlovat, kde se vzala vražedná zbraň. Zabije ji o víkendu, aby zatím stačily vychladnout stopy. Podstrčí nám historku o pohrůžkách, aby vysvětlil její zmizení. Odjede na necelých 24 hodin. Dokonalé alibi. Rodina mu potvrdí, co bude chtít, než aby se zabýval mrtvolou. Ale mohl tam přijet také později. Vsadím se, že tohle zpochybníte. Koupil si kyselinu solnou, aby vybílil krev. Připravil se dobře. Žádný dokonalý zločin neexistuje, pánové. Takže teď půjdeme Russellovi přímo po krku. Ale v loni v únoru jste na základně bydlela. To ano. Už dlouho jsem šetřila na vlastní dům. Konečně to vyšlo. Ano, několikrát jsem ho viděla. Jezdil v nějakém stationu.
Můžete ten vůz popsat? Bože můj, já se v autech moc nevyznám. Byl modrý? Viděla jste ho v tu neděli? Ano, ten večer kolem 5:30. Víte jistě, že to tak bylo? Má dcera měla narozeniny. Zrovna se setmělo. Víte, bylo mi toho člověka líto. Sama jsem se několikrát stěhovala. Napadlo mě, že mu donesu dort. Netrvalo mi to dlouho, ale když jsem vyšla ven, auto už tam nebylo. A Bob je bez alibi. Tvrdí, že odjel odpoledne, ale teď ho tu máme ještě po setmění. A nacouval až ke dveřím. To kvůli tělu. Obcházím tu každou hodinu. Kapitánka Raslová visela pořád na telefonu. Takže naposledy jste ji viděl tady u telefonu? Mohla klidně odejít po zadním schodišti. To bylo v neděli? Ano, madam. Bob volal kolem 10. a nechal jí vzkaz. Byla pořád na telefonu a tak jsem jí dal vzkaz na nástěnku. A pak už tam nebyl. Co bylo na tom vzkazu? Miluju tě, zavolej. Je asi těžké pamatovat si každý detail, To víte, většinou sloužím zdvojený služby. A jeden den zpívá s druhým. Minule jsem se probudil v 5 a nevěděl jsem, který je den. Ale když říkáte, že jste viděl Darnu Raslovou, nemohlo to být v sobotu večer, den předtím, než zmizela? Řekl bych, že v neděli. Víte, my se jen snažíme pomoci. To, co se stalo, je hrozné. Bob je takový prima člověk. Jo, vždycky, když se zastaví, přinese mě cigára. To člověk ocení tady ve službě. Je to zajímavý muž. Určitě si spolu povídáte. No, oba jsme z venkova. Chybí nám lov. Někdy se spolu napijem, jen tak. Člověk to potřebuje. Zvláště při tom všem, co teď Bob prožívá. Jeho žena je milá a tak, ale Bob je mariňák tělem i duší. Ten tím žije. A co mu armáda udělala, protože si vzal černou holku? No, musí vám věřit, když vám tohle řekl. Něco už jsme spolu prožili. Počkej, brácho. Nezapomeň si tohle. Líbí se ti, akciéne? To nemůžu. Vždyť jsou to tvoje kapitánský frčky. No a? No a? Kvůli nim ses něco nahonil, co pak pro tebe nic neznamenají? Dřív jsem si myslel, že jo. Celý život jsem nechtěl nic jiného, než být mariňákem. Dobrý vtip, ne? Pojď sem, Kotě, chceš být námořník? Tu máš. Chceš povýšit? Bob rezignoval na svou hodnost. A já si myslela, že nám jen předhodil udičku. Zjistí, na které stanici naposledy sloužil. Vyřiď Wizardovi, že chci každou zmínku o Bobovi ze všech počítačů na téhle planetě. Zavolám ti z Pensylvánie. Tak jo, šťastnou cestu. No jo. To jsou všechny šeky, které váš obchod odevzdal bance za všechny únorové neděle. Žádný z nich nemá armádní rubopis. Nevím, možná, že platila hotově. Ale tu ženu jsem viděla. Ta prodavačka bude korunním svědkem obhajoby. Já tě neslyším, Riku. Vy tam něco slavíte? To si píše, jo. Vydrž. Bob podal rezignaci sám. Praštil s tím v Louisieně. Uprostřed vyšetřování podle článku 32. To je nádhera. Děkuji. Prosím. Byl to zapřísáhlý mariňák, ale viděl moc filmů s Johnem Waynem. Stěžoval si, že ho nevzali do Granady. Nemohl pochopit, že armáda je něco víc než jen puška v ruce. Bob byl skvělý důstojník, ale sám byl příčinou svého pádu. Začal pít a byl arrogantní. Flákal se. Dopustil se drobných krádeží. Ostuda. Co bylo pak? Začali jsme vyšetřování. Dal jsem mu hodinu, aby vyklidil stůl. Šokovalo ho to. Většinu věcí tady nechal. A kde bych je našla teď?
Chci počítač. Vražda. Co to má znamenat? Recept na vraždu. Už mám Boba Russella až po krk, jdu za návladním. Takže máme tu úmysl. Darnell mu dala rozvodové dokumenty v den svého zmizení. A je tu disketa s 26 body, jak zabít manželku. Prostředky, zbraň, kterou sám koupil a příležitost. Jeho prakticky zvukotěsná úložná komora. Joan, já vím, že máme jiné názory, ale teď s vámi souhlasím, jenom že... Potřebujeme něco víc. Přesně tak. Potřebujeme scénář toho, jak Bob svou ženu zabil. A co ten jeho program? Bod číslo 16. Koupit gumové rukavice. Bod 23. Igelitový pytel na nohy. Bod 24. Umýt podlahu. To by vysvětlovalo, proč tam bylo tak málo krve. Ano, ale proč nebyla žádná krev na stěnách? Tahle zbraň je dobrá jen z bezprostřední blízkosti. Takže Darnell jen stála a čekala, až se k ní přiblíží na dostřel? Psychologicky vzato, Bob je také vycvičený lovec a efektivní vrah. Nesnášel Darnell za to, že byla lepší voják, přestože byla černá a ještě k tomu žena. Já bych typovala, že ve způsobu, jakým ji zabil, bude figurovat ještě sexuální násilí. Ale jak to, že tam nenechal více krve? No, od prvního dne si s námi zřejmě hraje na kočku a na myš. Tak třeba utrousil všechny ty poznámky o svém minulém propojení s NIS. Naznačil nám i to, jak ji zabil. Kde je přepis z jeho posledního výslechu? Kde je Wizard? Joe, už je pozdě, nemohli bychom se k tomu vrátit ráno? Jo, to je v pořádku. Takže zítra v 9, pánové. Pro naši milou Joan, pro naši milou Joan, pro naši milou Joan, k narozeninám. Do toho, Joe. A neříkej, co si přeje. Jako bychom to nevěděli. Sehnali jsme ti kouzelný svíčky. Víme, že se nevzdáš. Děkuju vám. To je rádio s biologickými hodinami. Slyšíš, jak tíkají? Jo. Díky, sestřenko. To bylo hezký. Tak jo, kdo chce dolít víno? Víno je tady. Počkej. Klid. Bav se. Stejně jsme všichni v kuchyni, tak ti pomůžu. Tohle vypadá báječně. Jak vypadá tvůj příběh? Dobře. zpravodajství. Hrozně. Jsme tak blízko, mami. Objevili jsme Bobovu disketu se souborem, který se jmenuje 26-bodový program, jak zabít svou ženu. Cože? Přesně tak. Může snad někdo pochybovat, že ji zabil? Bod číslo 6. Ukrýt nákladák. Číslo 20. Vyzkoušet. Bod 22. Žádnou kolínskou. Jediným problémem je to, že bez rekonstrukce skutečného zločinu se nepodaří přesvědčit porotu. Nebyly tam žádné známky zápasu. A jenom 2 malé krvavé skvrny. Jak ji mohl zabít? Jenom to podepiš. Já se nechci hádat. Kde je ta barva? Pohodě. Budeme se milovat. Je konec, Bobby. Je mi líto. Tak jo. Dobře. Chtěla jsi to sama.
Ani barvu si nekoupil, Bobe. Budu muset do obchodu a koupit ji sama. Nechtěla jsem nic než jednu maličkost a to mě prý miluješ. Darnell, já ty papíry podepíšu. Ale jen přes tvou mrtvolu. Mariňačka by si hlídala záda. Odposlouchával auto. Chtěl jste ji vytlačit ze silnice. Vy jste šmírák. A co když vám řeknu, že ta zbraň vystřelila do neobvyklého místa? A co když vám řeknu, že ta zbraň vystřelila do neobvyklého místa? Centrála, přejete si? Tady agentka Jensenová. Potřebuji spojit s agentem Solarsem na FBI a se státním zástupcem. Takže to jistě. Joan? Kene? Ed mě zasvětil do problému. Vidím. To je ono? Je to pro vás těžké. Musíte vyhrát. Žádný strach. Jestli je práce na vašem případu tak dobrá, tímhle si vysloužíte meta. Usvědčení z vraždy, aniž bylo k dispozici tělo, zbraň či doznání pachatele. Já jsem to nedělala pro svoji kariéru. Tohle dělám pro Darnell Russellovou. Na naší současné dohodě o kauci nevidím žádný problém. Panu Russellovi povoluji, aby zůstal na svobodě na základě jím složené kauce. Jsem připraven vyslechnout vaše návrhy na vyloučení důkazních materiálů. Ctihodnosti. Máme velké výhrady k té počítačové disketě. Když jste tu disketu brala, neměla jste povolení k prohlídce. Já jsem ho nepotřebovala. Odpovězte na otázku. Ne, neměla jsem povolení k prohlídce. Děkuji. Proč ne, agentko? Za prvé, tento předmět byl již v držení federálního vojenského soudce z předchozího vyšetřování Boba Russella. Námitka ctihodnosti. Zamítá se. Prozatím. Pokračujte. Z výpisu sami vidíte, že ostatní soubory na této disketě se vztahují k zaměstnání Russella. Tato disketa mu byla vydána pro služební záležitosti vojenského námořnictva. Jde o majetek vlády, tato disketa tedy Russellovi nikdy nepatřila. Nemám otázky. Můžete odejít. Ctihodnosti, protože agentka Jensenová nebude svědčit, může zde zůstat v roli přihlížející. Souhlasím. Co to děláte? Už nemůžete svědčit. Příliš Boba nenávidíte. Bobe, můžete soudu vylíčit, jak se stalo, že jste na tu disketu zapomněl? Zřejmě to byl pro vás velice těžký den, vidíte? Nejhorší den života. Po dobu 1 hodiny smíte zůstat ve své kanceláři. Smíte si zabalit a odnést všechny osobní věci.
Za hodinu se budete hlásit na ubytovně a tam zůstanete až do dalšího rozkazu. Ano, pane. Kapitáne Russell, mám zavolat ženě? Ne, pane. Proboha, ne. Pane Russell, když pro vás byla ta disketa tak důležitá, proč jste ji vlastně nechal na tom místě? To už mě zase ženete před soud. Vysvětlení ctihodnosti. Pan Russell před vojenským soudem nikdy nestál, na hodnost rezignoval sám. Dobře. Nemám další otázky. Já mám otázku. Bobe, co bylo na té disketě? Dobrodružný román, který jsem psal s matkou. Byla to naše osnova. Pouhá fikce. Díky. Očekáváme, že žalobce bude velmi spoléhat na disketu, kterou se jí podařilo probojovat mezi přijaté důkazy. Obhajoba bude kontrolovat tvrzením, že Darnell Russellová jednoduše zběhla. Je Darnell živá či mrtvá? Je Russell opravdu vrahem, anebo zarmouceným manželem, který stále ještě pátrá po své ženě? Ta disketa? Vím o tom, že v té době psal knihu, protože jsem mu dala ke studiu několik svých knih o soudní medicíně. Děkuji vám. Milenci? Důstojníku Korvinová, jak víte, že Bob Russell neplánoval vraždu? Námitka, otázka je zavádějící. Zamítá se. Vy jste něco z té knihy četla? Ne, teprve začínal. A pak jeho ženu přeložili a oba se odstěhovali do Virginie. Znala jste paní Russellovou? Ne. A přesto jste byli s jejím mužem tak blízcí přátelé? Byli jsme přátelé, ano. Blízcí? Ano. Milenci? Jste pod přísahou, důstojníku. Byli jste milenci? Ano, krátkou dobu, ale Bob... Nemám další otázky. Měla jsem mít s Darnell, když šla vyklízet ten dům. Ale musela jsem pak do práce. Kdybych tam tenkrát byla, nebyla by asi dnes mrtvá. O smrti kapitánky Russellové neexistuje žádný důkaz a já vznáším námitku proti tomu, aby se o ní před touto porotou mluvil jako o mrtvé. Tento případ by měl být okamžitě anulován. Dobrý den, já jsem ten nebezpečný Bob Russell. Ferris Koulová, já jsem... Já vím, kdo jste, madam Koulová. Můj život je teď děsivá noční můra a zavinil jsem si to sám. Darnell své zmizení naplánovala tak, abych pikal já. Naše manželství bylo bouřlivé, většinou mojí vinou a tohle, to je skvělá pomsta, ne? Samozřejmě, armáda přece neuvěří, že by má roztomilá černá žena byla takhle vychytralá. Takže mi přišou vraždu, přestože nemají ani mrtvé tělo, ani zbraň. Měl jsem to tušit. Ale udělal jsem chybu, když jsem si myslel, že když jsem nevinný, tak mě nemůžou stíhat. Můžete mi pomoci? Prosím. Děkuji. Jde o překvapivého svědka, potřebuje čas. Můj klient je viněn z vraždy ctihodnosti. Musíte tuto ženu vyslechnout. Prosím, prosím vás. Pokračujte, madam.
Darnell Russellovou jsem viděla v obchodním domě. Stála kousíček ode mě. Bylo 5. dubna. Vím to, protože jsem se měla sejít s vnučkou a napsala jsem si to. Víte, že v okamžiku, kdy jste Darnell Russellovou spatřila, byla již déle než měsíc na seznamu pohřešovaných. Proto jsem si ji všimla. Četla jsem totiž o jejím zmizení v novinách. Žádám anulování. Kapitánka Russellová žije. Ctihodnosti, prosím vás, potřebuji přestávku na přípravu. Tohle je nový fakt. Dobře, soud se sejde zítra v 10. Co to má, kluci, znamenat? To nevím, ale chci to zjistit. Agenta Grima, je to naléhavé. Okamžik, prosím. Tohle může celým případem zamíchat, ale já doufám, že skutečně žije. Někdo tu má příliš bujnou fantazii. Je to Bob Russell nebo vy, Joan? Dokonalý zločin. Právě hovoří, chcete počkat. Řekněte mu, že čekám. Myslíš si, že Darnell Russellová ušla boudu na svého manžela? Ne. Proč ne? Co o ní víš? Byla chytrá, ambiciózní, měla spoustu přátel, spoustu lidí, co jí milovali a kteří by jí pomohli v čemkoliv. Taky pomstit se Bobovi? Ale proč? Proč chodit do extrému? Proč si ničit kariéru? Kvůli takové špíně, jako je Bob Russell? Protože ho nenávidí jako ty. Předvolali jsme si tu svědkyni. Omlouvám se. Děkuji. Takže říkala jste, že jste si o zmizení Russelové přečetla v novinách. Děkuji vám, ano. Byly to tyhle noviny? Řekla bych, že ano. A v nich je tahle fotografie. Taková milá tvář. Ano. Víte, tahle fotografie patří k jinému článku. Tato žena je z místní banky, vidíte? A obrázek Russellové je na straně 7, kde článek pokračuje. Kterou z těch žen jste tedy opravdu viděla? Viděla jsem kapitánku Russellovou. Madam, nemáte pocit, že jste se mohla splést? No, třeba jste ten článek jen přelétla očima a myslela jste, že ta fotka patří k němu. Já jsem v důchodu a nic očima nepřelétám. Já čtu noviny od A až do Z. Madam, smím se vás zeptat, proč jste to nenahlásila dřív? No, můj manžel měl dojem, že se té ženě nepodobá, ale já mám i po 38 letech manželství nárok na svůj vlastní názor, že ano? Váš muž tam byl také? Ano. No, já ji viděl na těch plakátech s pohřešovanýma. Ale měl jsem pocit, že se jí ta ženská vůbec nepodobá. Nemám otázky. Dámy a pánové v porotě, můžete odejít a zvážit svůj konečný verdikt. Vysoká škola Newport. Majora Richarda Jensena, prosím. Právě odešel. A můžete mu vyřídit, aby zavolal Joan? Ano, madam. Dobře, díky. Hezký večer. Přestrojit se za důstojníka je zločin. Ale no tak, Joe. Takhle se odpovídá na pozdrav. Jsem tady. Tady máš muže, kterým seš tak posedlá. Vždyť ty na mě myslíš zřejmě víc než na svýho muže. To se ani trochu neusměješ. Co vlastně chcete? Chci se tě na něco zeptat.
Co chceš dělat, až přečtou rozsudek a já budu venku? Budu chodit kolem, úplně volně. Budeš se cítit v bezpečí, až půjdeš v noci k autu. Tak za půl roku? Vyhrožujete mi? No tak Joe, snad si mě ceníš navíc. Jen mě zajímalo, jestli ti o tom všem nebudu třeba chybět. A nebo jestli třeba nebudeš mít pocit, že ti jsem někde na blízku. Asi máš pravdu. Darnell je možná mrtvá. A třeba jednou najdeš její tělo. Obžalovaný, prosím, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Porota shledává po zralé úvaze obžalovaného Roberta Petera Russella vinným. Ticho, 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 prosím. Klid, prosím. Chce obžalovaný něco říct? Ctihodnosti, já jsem v této věci nevinen. Děkuju vám. Jsem věřící člověk, který nikdy lidské bytosti neublížil. V tomto sále jsou teď lidé, kteří jásají ctihodnosti. A nad čím? Tohle je Amerika, země, kde vás pošlou do vězení bez důkazů. Život můj, život mé rodiny a život rodiny mé ženy jste zničili jediným vyšetřováním a taky teorií. A proto odcházím do vězení. Kvůli teorii jedný ženský. Porota ukončila svou práci. A soudní stolice jí tímto děkuje. Děkuju vám. Rádo se stalo. Blahopřeji. Skvělá práce. Děkuju. Blahopřeji. Je to spravedlivé. Díky, Kene. Gratuluju. Díky. Už vynesli rozsudek. Robert Russell se odvolal k nejvyššímu soudu USA. Jeho odvolání bylo zamítnuto. Tělo Darnell Russellové nebylo nikdy nalezeno.
českém znění Ivana Milbachová, Jiří Práger, Jiří Kodeš, Jaroslav Kaňkovský, Jan Pohan, Martin Kolár, Jiří Zavřel, Dagmar Čárová, Renáta Doleželová, Helena Dittertová, Tomáš Juřička, Jana Altmanová, Martin Sobotka, Pavlína Dittertová, Jiří Krejčí a další. Zvuk Svatopluk Cechel, produkce Zdena Sirotková, překlad Jana Formanová, dialogy a režie Jiří Ptáček. Pro Hollywood Classic Entertainment vyrobilo studio dubbing S pro Alpha 1997.